plánuju si spravit chuť na Dčku. Je to příklad ze cvičení 86 na straně 164 v Petákové, je to kapitola 19, integrály. Já jsem si totiž v Ačku, když jsem selhal, když šlo o to postřehnout vzorec na goniometrickou jedničku, si vypočítal, kolik je derivace kosinu na druhou x a sinu na druhou x. A vzhledem k tomu, že Dčko zní integrál z 2 lomeno sin na druhou x minus 3 lomeno cos na druhou x dx, tak myslím, že by s tím neměl být žádný problém. Protože já vím, že je to dvakrát neměl, ale jsou převracené hodnoty. No, to není dobré. Takže s příkladem 1 to vůbec nesouvisí. Souvisí to s Cčkem ve stejném cvičení, což není až tak překvapivé, kde jsme si osvěžili, tedy já jsem si osvěžil, že integrál z 1 lomeno sin na druhou x, teda ne, to jsem zjistil. Osvěžil jsem si, že 1 lomeno cos na druhou x je tangens x a že integrál z minus je cotangens x. Nice. Jo, tohle jsem si přišel. Jo. No. Takže víme, že je to dvakrát a to je minus x minus 3 krát tgx plus c. Teďka ještě nějak tady vylepšit ty minusy. Aha, byli bychom hotoví. Co paní Petáková? Minus 2 je kotangens x, minus 3 je tangens x. Přesně tak. Takže chuť jsem si spravil, i když ne přesně tím způsobem, jak jsem předpokládal, že se to bude vyvíjet.